Takže ahoj, v dnešním videu si povíme, co budu natáčet v roce 2025. Takže ahoj, vítám vás u mého nového videa a jak už jsem z názvu řekla, tak vám chci říct, co budu prostě natáčet v tomto roce a jenom vám chci na začátek moc poděkovat, že jste tu se mnou, že prostě bez vás bych to prostě nedala. No a moc si vážím za každého z vás a mám motivaci jako natáčet dál a prostě tak, no, mám prostě chuť točit dál. No a takže ještě jednou vám moc děkuju a teď k tomu, co budu v roce 2025 natáčet. No, takže já už to dále nebudu obkecávat a můžeme jít na to. Takže v dnešním videu si to povíme a pak příště natočím jako zajímavější a pokusím zahezčí videa. No, takže v tomto roce chci zkusit ta konspirační teorie, to videa o mých kočičkách, víc Matýsku. No a vlogy, třeba z focení nebo z výletů, pečení a místa, kam by se chtěla podívat. Takže tohle bude můj jako plán do roku 2025. Ale chci hlavně zkusit ty konspirační teorie. Tak jo, tak ještě jednou vám děkuju za neuvěřitelných 41 odběratelů. Já vím, je to sice to, jo, málo, ale pro mě to neskutečně znamená. A doufám, že tady budeme stovky nebo tisíce. No, tak já se s vámi loučím. Příští video bude takový konspirační, ale nechte se překvapit, o kom to bude. No, možná vám dám nápovědu na komentářů. No, prostě na YouTube. Ale nechte se překvapit. No a pak zkusím další teorie, pokud se vám to bude líbit. No a tohle by bylo všechno. Tak já se s vámi loučím a do příštího videa. Pa, pa!